Nedej klub. Ne, nebudu. Co se vám jako podařilo? Vyhrát během 3 sekund, nebo? Tak se obrátit to. Ne, to rovnou dát na YouTube, jako? Jakože bylo to hodně bylo to docela dobrý, jako. Hej, já to mám toho, jo, to mám Cordeliuse jenom na 9. Ondro. Nechceme jít do hudebky? Hej, to si děláš srandu. Co? Já si spadnu úplně ten stejný cápek teď. Tam hezky, já jsem ho chtěl dát do té ultiny, aby se mohl zhrnout. Protože já jsem se bál toho spajka. Hej, tichý čum, jo? Já mám teďka 6 powerů. A oni mě zabijou a budeme mít 2-0, kámo. A to uvidíš, jak budu teprve. Až budu mít 0. Já potom si koukni na mě, jak já jsem udělal Matrix. No ale oni to potom zrušil, že? Právě. Ty tam neměl chodit do toho. Já vím, ale dal A on teďka ten gay zjistil, že tam jsem já vůbec. Můžeme jít třeba do třídy? Přece ještě neotevřel. Můžeme jít koukni se na mě, jak jsem nejel. Prostě si založil YouTube kanál, dáš tam tohle a díky školní skupině má 10 odběratelů a díky tomu, že v noci lidi scrollujou YouTube, tak má 2400 views. Čuže! 2,5 tisíce. S tím lidi v noci scrollovali. Short. Detaily jich Jak je to short, že? Počkej, kde jsi sebral 2500? Je to short, kamo. Kámo, je to short. Hej, ale stejně byl to Koukej, jo, koukej. To je docela Hej, málo tichý čum. A já ho teďka vypnu, kámo. Já jsem ho teďka vypnu, takže mám 6 powerů. Z 0, jo. Z 0, kámo. A budeme tady ten kit, kámo. S Karlem. A Ethanem. Hej, Ondro, vypnu.